Proč si myslíš, že jsem si tě pozval? Protože je v období bonusu. A jsem rád, že to někomu můžu z té české banky, někomu vysoce postavenému říct, jo? Je už teda tak do prčici, kdy už to tam bude. Já si myslím, že i když budeme úplně geniální v tom, jak budeme schopni rozumět datům a pracovat s nima, stejně tam pořád ještě zůstává něco, co ty se z dat vlastně nikdy nedozvíš. Děti jsou horší než inflace. Větší riziko než 20% inflace je pořídit si děti. Rakev nemá kapsy. Chci být nejbohatší člověk na hřbitově. Vemte si peníze a běžte do kasína. Takže teďka to jako schytáš hodně v komentářích. Das Czechische Volkische Simulantenbande.